lidi, dneska jsme tady v nějaké schovávací hře a jdeme se tady vybrat mapu. Co jdeš? Taky, tati? Já si dám Jim, taky. No. Tak uvidíme, Uvidíme. jak si dneska obstojíme. No. Tak ještě minuta? A jdeme na to? Jo. Paráda. No. To si nám někdo odpojil. Byli jsme jenom dva? Tam ještě nějaká holka. No tak jsme to jenom dva. Já žádnou holku nevidím. Já, Já nejsem holka. já vím, ale před chvilkou tady byly dvě a už se odpojily. Asi to neumí. No se ne. 38. 38, no. Jo? Jo, 30. Kde jste se připojil někde? Kde? Do nějaké hry? Já taky. Ale střídím. Jo, taky. Tak, jedem. Hop. A myslím, že si může zaplavat. Nemůže? No možná to šlo, ale ne, jestli jsem se v tom potopil. Si jo. Tati, ty jsi byl seeker? Yes. Aha, divná. Je to divné, že? To jo. To se Takže připojil. můžeme na tu hru. No, co Takže to to je? si bereš. Já si dám Jim. Já taky. A nevidíte. Jo, já jsem šel na blbou stranu. Jsem tu. Je Čau. to jen dva. No, to zatím jo. Uvidíme, co se taky přidají. Třeba jo. Máme tu 3. Aha. Uvidíme, jestli přijde. Jo. 4, 3, 2, 1. A teď ne, nějaký obchodák. No, Jo. budova. A záleží, co budu, že? Hajde. Taky jsem. Že nějaké A židlo. nechci to má. Tak se přepni. Ty jsi někde podem, ty jsi, no, jak to říct, jedno. Tak, Jsem židle u stolu. jo, já jsem lavička. Lavička. Tak, tady kde jsem, tak už jsem minulé byl nějaký křák. Už tu kolem mě někdo chodí. Už kolem tady někdo prošel? Ještě ne. To taky ne. No, a já mám jeden spin. Fakt? Tak dva? Nemám ani jeden. Má. Takže nevyspinuju nic. Tak to se nemáš. Mně upadla nějaká lávová zbraň, na kterou je jenom 5%. To normálně schované v tom baru. Jo? Tady jdu sbírat koníky. To mi nikdo nenajde. No. Já si myslím, že ne. No. Ale uvidíme. Třeba mi je najde a bude. No to jo. Jak se na to? No, dobré. Už 45 sekund. A uvidíme. No, 40. To si myslíš, že zvítězí? Já určitě ne. Ne, já ne. No, tak to mě teda bude zajímat. Oka. To během plnou času vidíme, když tak změníme hru, co? Oka. OK.
kdyby se to potom někomu líbilo, tak to můžeme zlepšit a můžeme pustit další. To jo. 2, 1. Tam. Jo, tak to jo. Teď pokračuje dál. Má tady ještě sekundu. Dobré. To je vyhranice, ne? Jo, no nic, tak to bude všechno. Hlavně dávajte lajky a odběry. Snaží... to vylepšíme a uděláme lepší a zabavější video. Jo, tak zatím čau. Čau.